Klára Samková. Dobrý den. Dobrý den. Nechci patřit na západ. Na západ, kde svoboda, rovnost a bratrství je jenom pro někoho. Pro vybraný klub. Pro klub, který do dneška pokračuje ve vykořisťování Afriky a dalších zemí. A my jim tomu vlastně pomáháme. My jsme do toho byli zavlečeni, ačkoliv jsme sami nikdy žádný kolonizátoři nebyli. My teďka máme nést zodpovědnost za něco, co se děje v Africe, a máme nést odpovědnost i za něco, co se děje na Ukrajině. Takže prosím, toto beze mě a předpokládám, že i bez vás. Naši francouzští eurobratři nám zapomněli říci, že v rámci Evropské unie v tom stále jedou dál. Takže bez nich, bez nás a bez Evropské unie, prosím. To, že jsme nikdy nebyli kolonizátoři ani kolonií, nám bohužel přineslo i nevýhodu, a to v tom smyslu, že nemáme ty instinkty. V kterékoliv africké zemi by kterákoliv vláda utratila za zbraňové systémy 120 miliard jakékoliv měny, všem by bylo jasné, že se jedná o výpalné, které má danou vládu udržet u moci. Takže prosím, přestaňme hovořit v tomto směru o bezpečnosti České republiky. Bylo zde řečeno, že Petr Fiala a jeho vláda mají odejít z Strakovy akademie. S tím já nesouhlasím. Já žádám, aby byli odvedeni. Doceli předběžného zadržení, do vyšetřovacího vazby a před soud. Už jednou jsme udělali tu chybu, že jsme neodsoudili ty a nesoudili ty, kteří pozvali do naší země okupační vojska. Můžeme tedy vlastně i za to, že dnes můžeme očekávat další okupační vojska. Takže vlastně to už by stačilo, řekla bych dvakrát a dost. Unie se podle mého názoru rozpadá. Sice příliš pomalu, aspoň na můj vkus, ale je to tak. Její vlastní členové začínají pro sobě mít nepřekonatelné rozpory a rozdílné zájmy. A já se ptám, jaká je naše další zahraniční politika? A jen krátce připomínám, existovalo něco jako trojdohoda, něco jako V4 a existovalo něco jako Rakousko-Uhersko.
já chápu, že z historických důvodů se Rakousko-Uhersko muselo rozpadnout, ale prostor střední Evropy je svébytný územní celek, který by opět měl držet pohromadě. Pojďme hledat tu cestu. Říká se, a mnozí tvrdí, že nejsme jako oni. Kdo jsou to ti oni? Ti, kteří převzali moc za příslib beztrestnosti příslušníkům minulého režimu? No tak to je pravda. To skutečně nejsme jako oni, protože k žádnému takovému převzetí moci za podmínky beztrestnosti nemůže dojít. Každý politik má být za své činy souzen. A já čekám, že Petr Fiala jednou před objektivním soudem vysvětlí svoji mezinárodní i ekonomickou politiku. Toho se ještě chci dožít. Závěr, vážení přátelé, všichni jste tady vlastenci, že? Mnozí z vás se hlásíte z husitské tradici, že? Proto obracím svá slova ke všem politickým stranám a hnutím takzvané alternativy. Myslím, že už by bylo na čase navázat na jiné tradice než bitvu u Lipan. Děkuji.